Do finále míří projekt EPC. Jeho smyslem je realizace úsporných opatření ve 13 městských budovách, bez jakýchkoliv zatížení městského rozpočtu. Jde především o jeden ze zásadních kroků naplňování energetického plánu města. Jehož cílem je snížení spotřeby neobnovitelných zdrojů. Metoda EPC je speciální ekonomický nástroj, který představuje financování investičních opatření, jež přináší garantované energetické úspory. Model je převzatý, ale i přes pozitivní výsledky se u nás prosazoval velmi pomalu. Nyní se stává přitažlivý pro veřejnou sféru především proto, že nevyžaduje přímé vstupní investice. Ta zvláštnost je v tom, že se využijí cizí peníze, cizí zdroj peněz, který si ta firma, která to bude realizovat, půjčí v úvěru u banky, čímž to teda nezatíží dluhovou službou v město, pro město výhodné. Ty zařízení mají životnost v průměru 15 let, takže prvních 9 let půjde na splátky té firmě a na náklady, které s tím měla. Dalších 6 let by mělo jít za městem. Projekt se rozjel před 2 lety, kdy Kopřivnice na energetický audit získala 100 000 grant. Na základě odborných posudků v roce 2012 bylo vytipováno ze 44 nemovitostí 18 vhodných objektů. Z těch poté vítězná firma ESCO vypracovala nabídky pro 12 budov. 5 základních škol, 3 sportoviště, radnici, kulturní dům, dům dětí a mládeže a zimní stadion. Realizace trvá asi půl roku a bude končit teď v září, pak je zkušební provoz asi 4 měsíce do konce roku 2014 a pak je to hlavní takové to období 9 let, kdy budeme generovat ty úspory. Do technologií pro energetické úspory se investuje 19 milionů 800 tisíc korun. Opatření by mělo přinést úsporu 5 000 gigajoulů energie a 8 000 kubíků pitné vody ročně. Komplexní propočet garantuje celkovou úsporu na všech provozních nákladech ve výši 28,8 milionů korun. Takovým typickým opatřením je regulace tepla, úsporné světelné zdroje v osvětlovacích systémech, rekuperace tepla na vzduchotechnikách, nějaká úsporná čerpadla, kde se uspoří elektrická energie, je třeba na zimním stadionu úspora vody, vtavení ledové tříště při úpravě ledu. Opatření se netýkají stavebních úprav, jako je zateplení či výměna oken. Návratnost je v tomto případě delší než stanovených 10 let. Současně musely být do projektu zapracovány další aktivity, které probíhaly ve městě souběžně. Nejproblematičtější bylo sladění s rekonstrukcí základní školy Emila Zátopka a modernizací tepelné sítě. Kopřivnický EPC projekt dokázal propojit veškeré podmínky a zvítězil dokonce v roce 2013 v celostátní soutěži. Kopřivnice se stala vzorem pro řadu dalších měst.